Fotbalisté Dobrovice za sebou mají první mistrovské utkání v nové sezóně. Nováček divize sehrál zápas předkola poháru České pošty. Na svém hřišti přivítala Dobrovice taktéž divizního soupeře, pražskou Admiru. Ta byla v prvním poločase horším týmem, přesto postupuje. Po přestávce totiž Pražané dvakrát udeřili a z Dobrovice si odvezli výhru 2-0. My jsme byli lepší na míči, první poločas byli jsme aktivnější, vypracovali jsme si 300% šance a soupeř na druhou půli potrestal v nástupu, my jsme zaspali, 45. minuta, 1-0. Trošku jsme to otevřeli, soupeř nás znova potrestal na 2-0 a pak víceméně už to byla taková křeč a dohrání, ale já ze svého pohledu, jelikož je příprava, tak jsem spokojený. Utkání bylo v obou straně, já si myslím, že kvalitní, poměrně ostrý. Myslím, že i Dobrovice měli mírnější herní převahu. První půli určitě, my jsme dokázali druhý poločas hned v první minutě druhého poločasu dát branku, pak se nám podařilo asi po 10 minutách přidat druhou a víceméně soupeř už přestal potom nějak zlobit. No. Myslím si, že utkání bylo vyrovnané, měli jsme víc štěstí, perfektní efektivita, ze tří šancí jsme dva goly dali, takže to je v pořádku. Dobrovice se tedy v poháru dlouho neohřála, teď se bude dál připravovat na divizi. První kolo je na programu v neděli 12. srpna. Dobrovičtí pojedou do Dvora Králové.